Ahoj, u mikrofonu Honza Kvalír, nacházím se na Diamond Cupu v Žilině a vedle mě stojí český kulturista Víťa Sahula. Víťo, ahoj. Čau, ahoj. Co tady děláš, Víťo? Já jsem tady dneska jako pořadatel na backstage, pomáhám vlastně dělat vedoucího závodníku, starám se o Phila Heata a o ostatní profíky. To je zajímavý, jak se k tady tomu člověk dostane? Náhodou, ne, kecám. Vlastně s Míšou Kováčovou, která to tady pomáhá pořádat, nebo vlastně pořádá, tak jsme spolu spolupracovali na Evels a vlastně v souvislosti s tím ona mě nabídla, jestli nechce být i tady. Už je to vlastně druhý rok. Starala ses o Phila, co byla tvoje úloha při starání se o Phila, o mistra Olympia? Co, prozradil tě nějaká tajemství? Vůbec žádný tajemství mi neprozradil, akorát jsem ho odvedl na expo, zpátky a vlastně teď ještě budeme mít na starosti, aby jsme ho odvedli na meeting vlastně s ostatními profíky. A akorát mi podepsal shaker a plakát. To je hezký, někdy nám ho ukážeš ten shaker určitě. Jak si užíváš Diamond Cup? Tak je to hezká soutěž, vlastně Andrej Mozolány to umí vždycky jako pěkně zorganizovat. Zázemí je fajn, je prostorný a celkově jako ta atmosféra je taková pohodová, žádný velký stres, docela si myslím, že se nám to i daří jako tady. Pojďme k tobě, ty jsi letos soutěžil, pochlup se kde? Tak vlastně letos jsem soutěžil na mistrovství Čech a mistrovství republiky. Na Čechách jsem obsadil bronzovou příčku a na republice mi těsně utekla taky bronzová, takže nakonec bramborová. A vlastně byla to moje první příprava společně s Milanem Šátkem, takže jsme se to tak jako oťukávali, to tělo, jak to funguje. Povedlo se nám nabrat nějaký to kilo svalu, akorát ta forma nebyla úplně optimální. Jo, protože já mám jako dlouhodobě problém vždycky to odvodnit nebo prostě nějak to stáhnout. Takže to je ještě taková věc, kterou budeme muset s Milanem trošku vyladit. Jasně, Milan jel přípravu, myslím, na Olympii na rybě. Co jsi musel jíst za bílkoviny ty? A já jsem to měl docela v pohodě, já jsem to měl na kuřecím, na krůtím a na hovězím. Takže jako úplně pohoda, žádná treska nebyla. To je paráda. Teďka máš asi nějakou soutěžní pauzu, na podzim asi nejdeš? Na podzim určitě nejdu, teďka vlastně odpočívám po závodech, cvičím si fakt jenom pro radost. Ty tréninky, protože mě baví jako zvedat taky silovější tréninky, takže to mám nastavený takhle, takže vůbec nějaký slabiny, že bych řešil, nebo tak něco, že bych chtěl dohánět. To spolu budeme řešit s Milanem asi až někdy po prázdninách, teďka mě čeká dovolená, takže budu odpočívat. Tak se pochlupkami jdeš na dovolenou? A to ne, to by bylo blbě, no jedu na měsíc na Bali a na Sri Lanku, takže tam žádná posilovna se nehrozí. Tak můžeš tam cvičit v přírodě a dát nějakou objemovku na rybách. Jo, zvedat kokosy. Máš už nějaký plány na, nemyslím konkrétní, ale jestli víš, že půjdeš určitě jaro nebo třeba podzim na příští rok? Tak chtěl bych určitě dát jaro, to o tom, jaký to budou závody, ještě nevím, jako, jak se rozhodneme s Milanem, ale když by to jako šlo všechno, tak bychom možná už tentokrát zkusili opravdu tu Evropu na 100%, ale uvidíme, no. Nebudu se tě ptát na to, jaký je Milan trenér, to asi poznáš ještě do budoucna, máš zkušenost jenom z jedné sezóny, ale zajímá mě, proč jsi vybral právě Milana. Tak my se známe dlouho, my jsme dlouholetí kamarádi a hlavně vím, jak on jakoby celkově přistupuje ke své přípravě, tak jsem se jako to odvinul i jak bude přistupovat vlastně k těm svým svěřencům, že vlastně on je docela dost precizní, všechno musí být prostě na 100% a hlavně dokáže jako toho závodníka podpořit během té celé diety, jakože nějak ani nestresuje a tak prostě řekne, jo, fajn, tohle je dobrý, ale tady bychom to potřebovali trochu utáhnout, tady musíš trošku víc zamakat na nohách, jo, a jako super, super. Na detaily z přípravy se tě ptá nebudu, ale zajímá mě jedna věc, ve které tě Milan překvapil, ať už svým přístupem nebo zařazením něčeho netradičního do jídelníčku nebo do tréninku. Tak překvapil mě tím hlavně, že mě naučil úplně jinak cvičit. Že vlastně já, když jsem k němu přišel, tak jsme měli spolu první trénink zad a učil mě techniku stahování kladky a tohle z toho. A říkám, to je, co jsem teď dělal, 10 let jsem jako cvičil úplně blbě. A on říká, hele, z toho se nic nedělej. Já takhle už jsem zažil asi 3x, že říká, prostě cvičil jsem s Igorem, říkám, ty je úplně něco novýho. Teď jsem přišel k Tomášovi a zase úplně něco novýho, takže říká, nic si z toho nedělej,
prostě do budoucna ještě tě takovejhlech překvapení čeká víc. Ty občas cvičíš u Tomáše Bureše na Opatově, což je vlastně teďka meka kulturistiky. Jak vnímáš tady tu posilovnu, že Tomáš dokázal vybudovat něco, kam chodí tolik špičkových závodníků? Tak Tomáš je prostě profík nejenom v kulturistice, ale i jako obchodník a manažer vlastně toho fitka, takže on to fitko má postavený, takže prostě tam není jediná chyba. Tam všechny stroje máš, pohodovou atmosféru, prostě příjemný prostředí, šatny, zázemí, takovýhle, takže jako chápu, proč tam všichni chtějí chodit. A další věc je prostě, že on tam dokáže natáhnout všechny ty známý jména, že vlastně je tam Milan, jezdí tam za ním Vojta Korytenský, Milan Obořil a tak. Tak jo, máš nějaký vzkaz nakonec pro fanoušky, pro diváky? No, doufám, že si užijete Mozolány Classic a bude se vám tady líbit. Díky za rozhovor. Taky děkuju. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí žena, která to tady před dvouma rokama vyhrála. Ahoj, Deniso Lepovská. Áno, áno, mám na túto halu veľmi príjemné spomienky. Je tu ďaleko teplejšie, ako tu bolo pred dvomi rokmi. Takže som šťastná, že tu môžem opäť byť, aj keď teraz sú úplne z iného súdka. No zase ako nestranduj, ona tady asi 4 hodiny zpátky byla docela zima. Co tady děláš? Vidím, že máš tílko Noko. Pochlup se, co je Noko a co tady teda děláš? Áno, Noko je teraz môj aktuálne nový sponzor. Aj napriek tomu, že teda aktuálne nesúťažím, tak sa mi podarilo sa dohodnúť na sponzorstve. Takže sa veľmi teším, sú to BCAčkové nápoje, ktoré teda sú vhodné aj pre také ženy ako ja momentálne, ktoré nejdú úplne takúto plnú prípravu. A tak som tu tak na rodinnom výlete, lebo mám tu aj dcéru, aj manžela, a takže sme si spravili výlet, že som sa prišla trošku ukázať, ale hlavne aj pozrieť a povzbudiť trošku dievčatá. Takže absolútny vítězka Mozolány Classic z roku 2014 teda je teďka ako fitness maminka. Jak to, že teda nesoutěžíš, i když máš to dítě a jsi ve formě? Tak áno, je tá forma, poviem, že je taká ako na to, že som fitness maminka, není to súťažná forma, ale ja si ju viem predstaviť určite, akože že sa na to pódium jedného dňa vrátim, ale chcem byť 100% na to, nie že pripravená, ale chcem mať tú 100% prípravu. Momentálne na to nebol naozaj priestor, malinka mala len rok, takže ešte je stále čas a tie plány sú také otvorené, akože nenechávam vlastne nič ako keby na náhodu a takisto aj tú prípravu, keď raz ju pôjdem, určite sa to všetci dozvedia. Ty plány nejsou na náhodu asi možná úplně a určitě máš trochu nápad. Áno, tak mám. Ja by som sa veľmi chcela vrátiť do Masters. Ja som teraz oslavila 33. narodeniny a mám teda ešte 2 roky a teda uvidíme, čo sa pošťastí za tie 2 roky, že či sa pošťastí možno aj druhé dieťa, ešte to zostáva v hre. Ale keď nie, tak myslím, že tých 35 rokov bude taký možno ďalší zlomový moment, kedy pocítim, že zase chcem na tom pódiu stať. Začneme teda u tý fitness maminky. Jak ťažký pro tebe bol dostať sa do formy? Vieš čo, bol to taký challenge a poviem, že ma to ďaleko viac možno bavilo, ako ma bavila aj príprava na súťaže, lebo bol to zrazu úplne niečo iné. Išla som v podstate z tých mojich x kilogramov navyše, ja som teda pribrala 15 kilo počas tehotenstva a nejakých 7 kilo som nechala v porodnici a ten zvyšok bolo treba dávať dole. Samozrejme, že som strašne zoslabla, lebo som od 32. týždňa tehotenstva už nemohla cvičiť, mala som komplikácie, takže 16 týždňov mi trvalo, kým som sa vrátila úplne do tej svojej pôvodnej váhy. Aj nedá sa to nazvať formou, lebo svalová hmota samozrejme nie je momentálne v takom štádiu, ako by som si to želala, ale akože vyzerá to v pohode. Bola si známa bikini fitnesska už predtým, potom sa teda stala fitness maminka, dostala sa do formy, máš prehľad, kolik žen ti asi psalo o tom, že si vlastne maminka fitnesska, ktorá sa zpátky dostala do formy, určite motivuješ hrozne moc lidí. Je to možno teraz oveľa taká zodpovednejšia úloha pre mňa, lebo tie moje kočky, ktoré ma sledujú na Facebooku, na Instagrame, ako náhle vlastne vidia vo mne tú realitu, tú ženu, ktorá není len na tom pódiu natretá a celá nastajlovaná, ale že vidia aj to zákulisie toho, teraz momentálne aj moje materské problémy a proste niekedy aj to, že zle spím alebo nevyzerám dobre ráno, tak sa zrazu stávam pre nich taká ako keby proste bližšia. Takže myslím, že aj srdcu bližšia a som rada, lebo to portfólio tých ľudí sa mi strašne rozrastá. Naozaj dostávam dennodenne správy, maily, pýtajú sa dievčatá
rôzne rady chcú vedieť, ako to dať dokopy a tak ďalej, ale ja stále hovorím, že netreba len stratiť motiváciu, lebo to je najdôležitejšie. Takže si myslíš, že tá rada číslo jedna by bola, když máš motiváciu, tak to je? Áno, určite. Treba hľadať motiváciu, treba hľadať ľudí, ktorí vás motivujú a potom už len treba sa nevzdať, lebo takisto mávam aj ja svoje zlé dni a takisto som niekedy vyčerpaná, aj z môjho materstva som niekedy vyčerpaná, ale si hovorím, že však zajtra vyjde znova slnko a proste bude to v pohode, takže takto žijem. Kolikrát týdne asi zvládá Denisa Lipovská fitness maminka cvičiť? Ja momentálne som sa vrátila trošku aj k trénovaniu klientiek, čiže podarilo sa mi vlastne, v rodine mám tak našťastie veľkú pomoc, takže mi postražia Adelku a vlastne cvičím týka do týždňa, minimálne sa snažím a akože keď mi to aj nevidie, tak to zase doženiem ďalší týždeň, takže nejakú veľkú pravidelnosť v tom nemôžem mať teraz, lebo vždy sú také nevyspytateľné situácie, ale tých trikrát do týždňa sa mi darí aj trénovať klientky, aj trénovať seba, takže. Je to teda přesně 2 roky, co si soutěžila naposledy. Jak hodnotíš to, jak se vyvinulo Bikini Fitness za ty poslední 2 roky? Musím povedať, že ta kvalita je neskutočne ďalej a ďalej. Akože každú chvíľu vidím, že tie dievčatá proste jednak tú prípravu, v akom nasadení idú a keď ich aj sledujem, tie kočky, tak si hovorím, že bože, proste aj mi to chýba, hej, aj mi chýba tá celá príprava, ale na druhú stranu viem, že keď sa raz vrátim, tak budem musieť na tom veľmi makať, aby som sa opäť vrátila na tú špičku, aby som sa niekde nezaradila. Dozadu, do radu. Já si myslím, že určitě se vrátíš a vím, že ty do toho půjdeš na 100%, takže má stres prostě na první místo. Máš nějaký vzkaz pro lidi třeba, co ti chtějí napsat, ať už o tom, jaký je to být tou fitness maminkou, nebo třeba z jiného důvodu, protože určitě motivuješ nejenom ty fitness maminky. Ja si myslím, že naozaj len netreba strácať ako keby tú hlavu a treba proste ísť dopredu, lebo taký ten život dopredu je ten, čo nás vlastne posúva. Hej, netreba príliš riešiť nejakú minulosť a to, čo človek nespravil alebo neurobil, ale čo môže ešte urobiť. Takže to je taký môj message pre všetkých a kľudne ma môžu kočky kontaktovať na Facebooku alebo na Instagrame. Ja sa snažím naozaj vždy odpisovať veľmi tak poctivo a robím aj nejaké osobné konzultácie, takže kto má možnosť, čas a chuť, tak sa môže so mnou stretnúť. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne. To som ja. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Vedľa mňa stojí Miška Kováčová. Miško, ahoj, jak sa cítiš po soutěži? Docela dosť unavene. Jak celou soutěž hodnotíš? Měli sme 2 dny, amatérskou soutěž, profesionální soutěž. Ja si myslím, že sa to docela podarilo. Fakt, ako robili sme na tom, čo sa dalo. Myslím, že to je počuť na mojom hlase, keďže som nespala asi 4 dní už a tá príprava trvala mi viac ako pol roka, ale myslím si, že ten výsledok sa páčil, verím, že aj vám. Co říkáš na to, jak fanoušci podpořili Fila? To bolo niečo úplne úžasného. Je to krásne, ja mám radosť toho, že vlastne ľudia na Slovensku takto podporujú a že vlastne vidia fakt akože ten súlad, to, čo on sa snaží aj v tom športe robiť, že proste to oceňujú. Hej. Veľa ľudí je takých už dneska, že si povedia, a zase vyhraje a to. Takže my sme strašne radi, že má takúto podporu a verím, že to bude vlastne znova o rok. Ja vím, že už asi začínate plánovať ten další rok. Máš už niečo, co nám môžeš prozradiť, co môžeme očekávať? Nechám vás na pochybách, takže určite nič nepoviem. Jednu vec, prosím. Nechajte sa prekvapiť. Dobře, musíš diváky na niečo nalákať. Phil se zeptal diváků, jestli by ho tady viděli rádi příští rok. Diváci jasně řekli, že ano. Je ta šance, že tady uvidíme Phila? Tak já verím, že ano. Čo vy na to? Musíte ale někdy chtít vy? Dobře, máš ještě nějaký vzkaz pro diváky, ať už v Česku, na Slovensku nebo i po celém světě, kteří to sledují? Určite chcem všetkým poďakovať, ak to boli tu, ktorí nás podporili a hlavne ešte sa chcem poďakovať aj Islavu, pretože ma nedávno ocenili cenou za dlhoročnú spoluprácu, takže celému týmu a hlavne Igorovi Kopčekovi a aj Marekovi Bejakovi sa chcem poďakovať za to všetko. Takže ďakujem a verím, že vlastne som aspoň nejakým malým prínosom niečo vlastne prinesla takisto aj pre nich. Ďakujem za rozhovor a za skvelú soutěž. Díky, ahoj.